Vysoká, stabilní a hlavně neměnná svítivost. Tak to je jedna z klíčových vlastností diamantů, která neinspiruje jen milovníky drahých šperků, ale i české vědce. Badatelský tým pod vedením Petra Cíglera zkoumá a speciálně upravuje jak strukturu, tak i povrch diamantů o velikosti několik desítek nanometrů. Na těch diamantech vytváříme takovou jakousi nárazníkovou zónu, která vlastně odfiltruje vlastní jako určité nepříjemné vlastnosti diamantu, takže my na nich vytváříme další vrstvičky, které zamezují takovémuto chování. A ty vrstvičky mají na sobě ještě další reaktivní skupiny, které umožňují připojení molekul, které rozpoznávají specificky třeba buněčný povrch rakovinných buněk. Nebo některé jiné, dejme tomu, vlastnosti, které, kam chceme ty částice zacílit. Pro živé organismy nejsou nanodiamanty toxické a díky svým rozměrům a speciálním úpravám proniknou snadno až do nitra buněk. Jedinečné optické, elektrické a povrchové vlastnosti navíc dovolují nanodiamantům v buňkách setrvávat a tím tak dlouhodobě umožňovat jejich pozorování, což v současné mikroskopii žádné jiné běžně používané barvivo nedokáže. Badatelé z Ústavu organické chemie a biochemie vidí potenciál svého výzkumu nejen v nové možnosti detailního dlouhodobého pozorování například nádorových buněk, ale i v léčbě těchto závažných onemocnění. Diamant je typické dielektrikum, je to nevodič. A takováto částice je velice zajímavá z pohledu toho, že na ní můžeme vytvářet vrstvičky kovů, některých ušlechtilých, které umožňují nezvyklé chování, kterému se říká plazmonické chování. A pouze v tom ty nanoobjekty mají určité vlastnosti, například, že když na ně posvítíte pulzním laserem, který má správné vlastnosti a proniká třeba tkání, kterou nepoškozuje, tak v místě, kde nanočástice lze docela významně zvýšit teplotu. Takže když ty nanodiamanty správně modifikujeme a najdou si tu správnou místo, tak jsme schopni na to místo pulznout pomocí nějakého laseru a v podstatě tu tkáň, která je patogenní, nějakým způsobem zneškodnit tepelně. V průběhu laboratorních experimentů se badatelům podařilo selektivně zacílit buňky mozkových nádorů glioblastomů. Zajímají se ale i o celou řadu jiných nádorových onemocnění, jako je například rakovina tlustého střeva nebo rakovina prostaty. Na projektu vývoje nanodiamantů spolupracuje výzkumný tým Petra Cíglera s mnoha laboratořemi, a to jak v zahraničí, tak i u nás v České republice.